Castlevania Bloodlines je hra na Mega Drive, kterou si vyžádal Martin jako hru na přání. To je tady ten odznak, co tady má. Takže já se do toho pouštím. Je to druhá Castlevania, kterou budu hrát. První byla teda nic moc. Už nevím, na čem to bylo, asi na NESu. Předpokládám, že tohle bude lepší. Už to intro vypadá dobře. No, ale to vypadá jako nějaký Drákula. Drákulice. Chtěli vzkřísit nějakého dlouho mrtvého někoho. Ona ho chce vzkřísit. A potřebuje cestovat přes celou Evropu. Nevím. A tohle jsou loviči upírů. Asi vyberu, za koho budu hrát. Nevím, proč ty příběhy nemůžou být na odmáčknutí. By to čekalo, než si to přečtu. Takhle stihnu první půl větu a to je celý. Bloodlines, no jo, to vypadá, už teď to vypadá tisíckrát líp než tam ta verze. Tak je to novější. Takže start. Tady máme nějaký volby. A obtížnost. Lehká, normální. Aha. Takže ta normální, to je těžká. Počet životů. Asi rovnou nastavím 5. Ovládání. Skákání. Útočení. Věc. Muzika, zvuky. Nějaký demo. Demo display, jo. Co to je? Co to mělo být? Aha. Nějaký demo, jestli si mám zobrazovat nebo přeskočit, tak si to necháme zobrazovat. A start, ještě tady je heslo. Jo, a tady si vyberu, jestli chci John Morris, anebo Eric Lekard. To je nějaký lekavej, to asi nechci. No, tam mám nějaký informace, se narodil 1895. Španělsku, v Texasu, zbraň, zabiják vampírů. A tohle, nějaký voštěp, ten se mi líbí. Voštěpy mám rád. Ale klasika je tohleto, takže já si vemu tohle s tím bičem, nebo co to je. Jo, takže tohle je Evropa, začínáme v nějakým zeleným zámku. Drákulovým, v ruinách. To bylo asi to demo, co jsem nechtěl přeskakovat. Takže tímhle tím látím, tímhle tím skáču a něčím něco, nic nemám. Tam něco odstartovalo na pozadí. Schodilo to na mě peří, asi se to vrátí. Počkat, když jdu rovně, tak jdu rovně, když už jdu nahoru, tak jdu po schodech. No, další tam odstartovalo. To je něco. Jo, oni hodujou na nějaký mrtvole, aha. No tak oni se mě bojej, tak to je dobrý ještě. Aha, tady nic nebylo. Zajímavý level. A nemůže se tady nějak chodit do druhé úrovně? Dozadu. To jsem taky v nějaký hře viděl. Nejde to trefit ani. Co to je? To vypadá jako zbraň. To bude asi ta věc. Jo. To hodím jednou a nic. Ne, to můžu házet furt. Ne, 6 jich mám. Aha, tak to bych si měl šetřit teda. Asi podívám tamhle nahoru, tam jsou věci. Jo, tady bude asi nekonečno nepřátel. To je takový neduch. Druhý neduch. Ježišmarja, já jsem spadl. Je, že když oni mě zasáhnou hlavou do nohy, jako třeba teď zase, tak mě to ubere. A tady musím zase šikmo, jinak bych spadl dolů. A lezu sem, protože jsou tady nějaký věci. A nějaká koule, asi neviditelnost. Když beru ty P, tak
Že by mi to dodávalo životnost, to se nezdá. A furt stejně. Ani nevím, k čemu to mám vlastně. Nějaký dvojitej teďka. Tohle si sbírám, abych měl tamhle těch speciálních věcí 12 teďka. Můžu házet ty. Jestli to ještě mám teda. Zkouším. Aha, teďka mám jiný. Mhm. A hele, tamhle nějaký... Já myslel, že je to hodný voko, že to mám sebrát. Au. Já chci pryč, já chci pryč. Se posouvají obraz. Ježíš, to není žádný boss, to je normální lama. Co to tady někam vede? Tady je voda. To znamená, že když tam spadnu, tak bude smrt. Tam nejdu. A teď se můžu dokola si objevovat bonusy. Ježíš, zase to voko. Ono to nikam nevede ještě. Hele, vede. To je knížka. Ne, nevede. Sakra, já tam musím. Takže popraskaný zdí mě zajímají, tam jsou bonusy. Ne. Ježišmarja, nějaký lítači z vody. Ještě chodiči, měli jste zase zajet zpátky. Ale oni zajeli opravdu. Pošli a zajeli. Aha, tohle byl nějaký extra výbuch. To je něco lítacího, to nemám rád. A ještě to nechcípá na jednu ránu. Jau. Tady nechci, wait. Tady spadnu, no, tady mě se zabije. Já už mám nula, já už zebnu. Ale oni to tam zase dostavili. To jsem ho rozkrájel. Protože kdyby stačí jednou zobnout, to je po mně. No, tady nic není, to není ani popraskaný. Aha, já jsem mlátil nějak šikmo nahoru. To můžu jenom ve výskoku. Aha, ve výskoku můžu šikmo nahoru mlátit. Já potřebuji nějakou životnost, jenže to tady asi nedostanu. Sakra, tady spíš dostanu nějakýho bose. Tak? Ježíši, zlí ptáci. Proč se nebojí tentokrát? Něco jsem... Flaštička a... Ne, jsem si zmačk blbý tlačítko. No, jsem myslel, že mi to dá životnost, ta flaška, ono nic. No, takže život v tahu. Čemu ta flaška byla, sakra? Jsem si bral zase něco, co ani nevím, co je. Asi speciální, hele, teďka bych tam mohl hodit. Asi budu muset. Půjdeš ke mně, že jo? Nejdeš ke mně? Já tě uspeciálkuju, teď jsem to udělal na druhou stranu, jsem se bál. Dobrý, ještě mám dvě. Rozbije se okno. Proč by mi to mělo vadit, že se rozbíjí okno? Nepadá i ty střepy mě na hlavu? Ne, nic mě tady nezranilo. Počkat, teď padá nějaký střep. Jo, padá i mi na hlavu, no. A to už je po něm, jo. Byl nějaký lehký. Lebzy, ty nebudou jen tak, že ne? No jasně. Ale aspoň jdou zabít, nejsou nesmrtelní. Sekera. Mám vlastně... Jak to, že nebudu spráskat? Když jsou ještě... Co to? Po mě něco hodil. Ježíš, já jsem si sem zastačil nohu a... Co jsem to řešil? Sekeru? Zkusím si tady na někoho ji hodit. Ty. Ježíš, to je tohleto. Tam to se mi líbilo víc. Co? No to jsou mrtvoly jenom, těch se nemusím bát. Co tyhle ty péčka, sakra, to... Já? Tamhle mám životnost, nepřátelskou životnost. Životy. Jsem pořád v prvním levelu. A počet speciálek, ale já tady nemám nikde. Jako ty péčka, na co je sbírám teda. Ale jsou body, jasný. No, skočil na hlavu. Jasně, jsou nějaký moc akční. No, péčka jsou ty speciální věci, no, jasný. No tady prostě lékárny nejsou. Jako v tam... Ježišmarja, tohle znám, ale jinak vypadalo. Takže takhle zabiju. Aha. Tamtý kasovány. Teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že jsem sbíral srdíčka, ale nebyly to srdíčka na životnost.
Byli to... Už nevím k čemu, možná na to samý jako tady, no. Což je největší nevýhoda, protože mě to tady zprasí. No. Jsem si nestihl všimnout, co mi to dalo, ale vypadá to, že nic. Tohle mě zabije. Co? Machroval, k ničemu to nebylo. Tohle je taky zajímavý. Já jsem to vyrazil z ruky, on pak neměl. Ale krev mě doufám nezabíjí. A je. Tenhle má štít. Už ho nemá. A už není. Teď kam? Tamhle nahoře něco je. A to se mi vůbec nelíbí. Tam nejdu. Ale toho bych mohl zabít nějak na dálku. Já jsem ho zabil speciálkou. Teda speciálkou ne, ale tím, co jsem sebral. A teď mám zase ten rovnej házecí štít, nebo co to je. Ten se mi líbí víc. Ježiš, tohle se zase otáčí. To se to neotáčí tentokrát. A když na to vlezu. A se otočí navždy, jo. No to, to ještě lepší. Takže já nemůžu to ovládat ve vzduchu zase, sakra. Skočím a pak nemůžu nic. Já musím do strany. Já jsem si to pořádně nevyzkoušel, to skákání. Teďka nevím, jestli můžu skočit jenom málo, nebo co. Ježiši. No co teď? Nemůžu skočit jenom málo. Vypadni. Čekaj, já musím zalíst někam sem. Tady se naučím skákat. Protože to není na čas. Ne, tak já prostě skočím jednu dálku a to je celý. Nemůžu to ovládat nijak. No dobře, tak už jsem chytřejší. Skočím, jak daleko přeskočím tyhle dvě díry? Asi ne. No, to tam je furt. Ale tady to není. Takže já tam přejdu a skočím. No to ani nezaregistrovalo tentokrát. Jak mám životnosti? Málo. Zase tyhle ty házeči. Tak, jsem rozsekal na hadry. Sekera ne. To jsem nechtěla. Asi mi sem dávají, že ji budu potřebovat. Zase tohle. Taká houpačka? Já jsem se na ní netrefil. Jo, já se na ní nemám trefit. Já myslel, že se na ní budu houpat. Jaha. No. To nevyšlo úplně. Ježíš, já jsem nějaký slabý teďka. Já jsem ho nezabil na jednu ránu. Tady. Čekat. V té minulý Castlevanii jsem si bral power up. Což bude asi tohle. No jasně, ono mi to změní zase ten bitch na nějaký silnější. No. No, tak teďka vůbec nevím, jak tohle to mám přeskočit třeba takhle. Teď nevím, jestli to bylo spravedlivý, jestli jsem ho spíš zabil. Chcipni. A nebo jestli ho to rozsekalo. On zahodil svoji hlavu. On zahodil svoji ruku. Co to je za blbce? On tady útočí sám sebou. No, sakra. A stejně ho nedokážu zabít. Tohle toto nemůžu sundat, ne. Ale tamhle nahoře něco je. A tam je určitě schovaný bonus, protože je to tak jako zpátky. No, úplně vůbec není, samozřejmě. A tady? Kde? Tady bude boss, když nic nemám. Ježiš, vrány. Je, mi to padá pod zadkem. A mi nikdo neřek. Rychle. Počkejte, nechte toho. Dejte mi bonus, tak? A pojďte dolů, au. Já musím takhle vyplašit. Nesundávej si tu palici a padej dolů, tak. Proč tamhle nahoře jsou věci a já tam nemůžu? Aha. Jo, já si tady můžu houpat, když to hodím takhle šikmo. Sice nějak divně. No, musím to držet. Teď je otázka, jestli mám držet. Co mám držet? Aha. Mám držet to sekání. A já se můžu ještě vytahovat nahoru. Musím mít šikmo. Trošku se můžu vytáhnout nahoru, no. Zase tak všechno. No, jdeme dál.
No hele, ono ho to opravdu zabije? Spravedlivá hra? Skoč tam a nech se zabít. No konečně, na to jsem vždycky čekal. Konečně spravedlivá hra, že to taky vraždí ty nepřátele. No, teď to tady zavraždí mě, ale kolik mám životu? Jeden, no. To jsem si moc nepomohl, že jsem si jich dal pět. Tady zase spadnu do díry. Tady to jsem, co to je? No, power up, protože jsem ho ani neměl. Jsem ho neměl, jo. Není to náhodou nějaký druhý, kde mám ještě další, to laso, nebo co to mám. Takže běhat tady nemůžu, nemůžu. Takže já půjdu a budu skákat a doufat. Život, hele, jestli jsem dobře viděl. A tak to bylo jednoduchý. Ježíši, co je zase tohle? No, ani to tam nedohodím, protože oheň. Ono to chcíplo už. To furt není boss? Počkat, počkat. Teď jsou nějaký divný schody. Když půjdu jenom rovně, tak spadnu do díry a je po mně. Musím šikmo. Už znám tyhle ty triky. Ono to dovylezlo samo. Tady bude boss. Mám 12 speciálek. 13. Prachy. No dobře, si vemu taky. Já nevím. No, dva životy. Ale už jsem chtěl říct, že to nevypadá na bose. Teď už zase jo. Ježišmarja, pojď sem. Jak to? Ono mu to nic nedělá. Blbče. No, něco mu to dělá, ale jenom asi do hlavy se musím trefovat. Au, já myslel, že budeš jenom dupat. Nech mě, já mám nula. Tak to není dobrý boss. Počkat, tak počkám, až foukneš. Ježíš, to skákání. To není dobrý boss z toho důvodu, že on chodí až ke mně a vyplaští mě a musím pryč a přeskočit ho nějak a to mi se mi nějak nedaří. Já myslím, že ho musím trefovat jenom do palice. Jinak mu to nic nedělá, pojď sem. To bylo zajímavý. Au. To skáču moc vysoko. A taky ho to snad sekne. A jak tomuhle mám utíct, to teda fakt nechápu. Aha, já už nemám. Hele, já jsem ho to sundal. A to je dobrý, že z něj odpadávají ty věci. Sice dobrý. A nemusel bych chodit až ke mně. Ha, zase něco. Hehe. Počkej, teď budeš něco dělat. Co? Nenapřehuješ se, nebo něco? Napřehuješ. No tohle, to ti dovolím skákat. Ale už bylo skoro po něm. To půjde. Ježišmarja, tady toho nemám rád. To bylo těsný. Ale útočí furt stejně, takže je to dobrý. No a teďka je dobrý, že ho můžu očesat, toho bose. A on je potom slabší díky tomu. A ještě to dobře vypadá. Nevím, jestli není účinnější tohleto. No teďka on udělá ten útok, že jo? Jak mě s ním zabil? No ne. Ještě tam nějaký zaseklej. Klidně buď. Já se nezlobím. Sakra, už mi to došlo. Au. Au. Vypadni.
Já nemůžu jinam, já tady zebnu. Měl ještě nakopávat, ale už nemáš ruce, už máš jenom nohy. Ty už jsi tuhej, aha. To tam bylo jednoduché, až na to, že lesáš úplně ke mně. Co je tohle? Dejte mi to. No, první level, hotovo. 0 životů, paráda. Tohle bude heslo, to už známe. Tak kam jsem došel? Došel jsem někam do nějaký krypty. Do Řecka. Je Greece Řecko. Ani nevím, kde je Řecko. Aha, takže to je zase nějaký šílený vodě, hele, ten odraz. Zajímavý, co je zase tohle, ještě jsem se nedokochal. To je nějaký démon ve sněhulích. Ježiš, trošku mě to děsí. Když tady něco spadne dolů, tak na té vodě to spadne vlastně nahoru. Tady mi to umyje nohy. Ne. Umylo mě to celýho, no. Game over, ale ne, taková práce se sem dostat. A oni mě hned zabijou, ani jsem si to tady neužil. Hele, připojení. Přidáme připojení. I když mohl bych si to zopáknout a dostat se sem s víc životama. Ale já si myslím, že si to zopáknu i tak. Ale už přeskočím. Aspoň si to tady natrénu trochu. Takže mám level up, power up. Takže ten odraz v té vodě byl nejdřív jako zajímavý a pěkný. A teď mě tam jenom ruší. To jsem skočil dost blbě, málem jsem tam zahučel. Nemůžeš vylíst jako... Můžeš. Aha. To je lepší. Tak. Zabít. A teprv teďka jít. Hlavně nestřílej, jenom se nech zabít. Tak už mám dlouhý laso. Bič, nebo co to je? Čekal jsem, že někdo přijde. No, tohle ta flaška. Teďka mám flašku, můžu ji použít. No a teďka zrovna, když mám plno, tak to nepoznám. Ale třeba to udělá něco jiného. Jo, aha, to hází jako granáty. Nějaká plošinka. A tohle je ten vylítávač a kyselinoplivač. No kam s ním? Já myslím, že jsou tam 4, protože jsou vidět i dole. Ono stačilo jít jenom doprava. Aha, když jsem to zkoušel, mě to nechtělo pustit. Ježiši, ona tady teče voda. Já jsem si říkal, že ten blbej nepřítel, který nejde zabít a chodí furt dokola, jako občas to bejvá, jenže ona se tam ještě navíc, se to tady plní vodou. No tak si tam žijí, za trest. Já si jdu sem, tohle si seberu. Ježíš, tady zase někdo je. Zase ten samý, jdu pryč. A tady je koule. Já tam musím nechávat? Je život. No, sakra, to je škody. No, jsem ho sejmul. To bych si mohl vzít. Bude tady někdo? Bonus tady bude. Tady to nikam nevede. Čau. Jsem se neviděl chvíli. Ať už ta voda... Už ta voda skončila konečně. No. A koho to nebude tak hrozný. Mě to trošku vyplašilo. Co je tohle? Jsi zlej? Asi jo. Co to tady zkouší? Já trošku praštím. Uvidíme. No jo, je to boss. Ježíš, já nemám čas. Dochází zase voda. Teď už se zastavila. Jo, tenhle sem zalejvá tu vodu, když to z něj tady teče. No, a to asi dolejej, to brzo. Už to dolil. Vždyť měl poslední čárku, no to je naschvál. To je zalejvač, parchant. Za všechno může tady.
Jsem čekal, že budu opakovat celý level. A jsem rovnou u něj. To je dobrý. Bych měl stihnout v pohodě. Pokud ho nezačnu míjet. No, konečně se to vypustilo. Já nechci tady ty granáty. Chci normální sekeru. Tak, ten už se mě nebojí, já to věděl, že tady budou nějaký nebojácný. Ale to mlácení šikmo je dobrý. Normálně bych ho nemohl trefit. Ježíš, další. Ale tím šikmým je... Ježíši, teď jsem se zpamatoval z toho deštivýho. No. Strať tu palici. Ne, já jsem tady v bezpečí. Těsně před ním. Hehe, on je blbej. Ten byl dobrý. Ježíš, on je tady druhej. Ten už nebude asi tak hodný. Au. Co s ním? No, on se zadejchne vždycky. Au. A teď mě zapích. Dej si mu power. Ježíš, zase tenhle ten blbec. Já nevím, jestli to mám takhle dělat. Takový divný. Ani se mi to nějak nedaří. Prčic. Já zhebnu. Tak to bylo na poslední chvíli. No, vypuštěná voda, no a teďka tady bude tenhle hodnej blbec. No ještě nebude, ještě jsou tady brány. No, tak ty mě tady ještě pozabíjej. Jasně, proč ne? No, půlku mi sebere, proč ne? Obyčejná brána mě tady zabije na půlku. Tady je ta druhá. A viděla, že už nemusí, no. No vlastně, já se o to zabiju, i když už je to tady zapíchlý. To vyrazím z té pazoury, pojď sem. No tenhle je krásně blbej, ten se mi líbí. No ale co s tím druhým? No, si zhebni. Pojď. Sekne, pak se zadejchne a opraštím. Sekne, zadejchne, praštím. Takhle by to šlo, ale pak začne zapichovat. A to bude taky. Jsem možná mohl víckrát seknout. No, mohl jsem dokonce i čtyřikrát. Au, to jsem udělal blbě zbytečně. Jsem se nechal úplně trapně zabít. Ježíš, poslední čárka, to snad nejpravda. Ale jo, tohle jsou dobrý bossové, ty se mi líbějí oba. Tenhle se mi nelíbí, tenhle ten první. Kdyby se aspoň tam čekal, dokud ho nepraštím, ale já když to nestihnu, tak on zmizí sám. No, konečně. Vyřešený, teďka ty vrány, kdyby mě tady nezabíjeli ty vrány, takhle trapně úplně. Tak jsem toho bose dal úplně v klidu. Jak to, že to nešlo? Když se natáhnu. No ale mám víc než polovinu. Aha, tak jsem si nechal ubrat teď, no jasný, dobrý, no tak. Takhle by to taky šlo, no, ho mlátí mi z druhé strany, to je taky dobrý, ale teď to bylo rychlý teda. Kde je ten blbec? Tady. Mám krátký laso, mám krátkej bič.
Stejně jak moc bossů za sebou. Takže teď na tom chci nějak normálně. Pojď sem, já půjdu takhle dál. Tak, úplně v klidu. Zbuď se, pojď sem. Tak. A je to, teďka nesmím tam, protože já jsem si chtěl vzít vždycky tamhle ten bonus. To asi není ještě on. Tamhle ten, tak a ty tam nejdu. Tak, toto mlátit nemůžu, tak, ale sem. Au. On se nemůže otočit, když je na zemi. Tak, dobrý. Asi teda vemu konečně. Mám 4, můžu tady házet. Vím, že na něj je to asi zbytečný. Ale tak proč ne? Doufám, že tam nebude žádný třetí. 1, 2, 3, 4. Ten je úplně jednoduchý a vypadal, že je těžší. Řekl, že ten první byl těžší možná. No, to je všechno. 0 životů. A jde se klidně dál. Zabiju 50 bossů a nic. Já se dolů do nějaký vody, ne. To říkám, samozřejmě. Ježišmarja, ono to ještě jede. Tak si vemu. Tohleto. Medúzí hlavy. Čekat, já ale bych mohl tady chodit, jo? Po těchto plošinách. Akorát nesmím spadnout někam, kde nic není. Power. Jasně, zapte mě všichni. Vylítne až nahoru. No to netrefím, no. Tudy můžu? Asi jo. Ne, já ty hlavy prostě netrefím. Exit, konečně. Co seš zač? Radši jsem ho sejmul. Já už mám zase 0. Když něco házet, ne, budeš skákat. Hehe, spadnul do díry. To je sice hezký, já mám 18 speciálek. Tyhle ty blbý. No. To je nějaký soše. A, jsem jí urval palici. Tady mi to přijde, že něco bude padat. Spáchal sebevraždu. Já tam skočím a ono to spadne určitě. Přijde mi to nějaký podezřelý. Ne jo. Ne, to jsem nechtěl tohodle blbá. Do prčic. No je po mně. Tady na ty nevím jak. Se naštěstí otočil jenom ten dole, takže to by ještě šlo. Připojit. Dělá takovýhle skluzy a ještě skáče. A dej dolů. Tak si to na chvíli rozmyslel, ale pak tam to stejně skočilo. A tohle to je ta blbá zbraň, ano. A už střelím hlavu. Ale to si teda vemu všechno. No, power up. A ty tam skočíš sám, že jo? No, jo. Dobrý. S tím souhlasím. A tohle je horší. Ne, když mu střílí nějak rychle. Polovina životnosti v tahu. Je, ještě tenhle. No, nestačí, že fouká. Ještě mě bude hryzat. Co s tím teďka tady? Aha, zajímavý. Spadni. Tak tě zabiju takhle. Radši.
To jsem asi nechtěl. Ježiši. Tohle nemám rád. Tohle tam nedoletí, že ne? Ono já stejně nemám, aha. Já? Opravdu nevím. Takhle by to šlo. Si tady budete házet chvíli, pak toho necháte. Já jsem mlátil dvakrát a ono mi to nezabralo. A to tady budu ale týden. Mám nula, takže za chvíli stejně končím. Ne. To bylo těsný. Ježíš. Jestli bude skákat sem, tak mi skočí rovnou na hlavu. Neskočí. Jo, tohle mám zase sundát. Vlastně, skoč mi na hlavu, když do něj řežu. Dobrý, no. A ubere mi na jednu ránu 4 čárky, no. Je to normální. No, tohle sice nechci, ale lepší než nic. No, konečně mám pořádný power. Ty tam zahůč, tak. Je dobrý, že je na něj spoleh. No, tohle je horší. Já jsem zahučel za ním, no, dobrý. To jsem teda úplně nechtěl. Já opravdu nevím, co s těma lepkama, co tam flušou ty ohně. No, klasicky, úplně. Základní ňou máme, veme 4 čárky. Tady nevím, jestli můžu spadnout. Jestli tam není náhodou někde díra. Ty tam zalez. Tady už to je, jo. Já musím jít až úplně k tomu, aby mě tam zase neschodili. Já můžu sestřelovat ty ohně, jo. Teď to tak vypadalo, že jo? Ježíš Maria! Vždycky vyhodit jenom jeden. Musím čekat, dokud nedopadne. No, už nemám. No, tenhle druhý, to je to. Já bych šel udělat lehce. Ale to sestřelování těch ohňů, to mě nenapadlo. Myslím, že to šlo i minule. U té minulé hry. Jak si teď vzpomínám, ale nevím. Každopádně teď zase mě někdo praští je po mně. Nebo mi skočí na hlavu, jak mají ve zvyku. No sakra, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Heh. No jo, jde to zničit. No tak teď už je to lehký. Ty mi skočíš na hlavu. Tebe znám. Nebo to nejseš ty? Asi není. Tady jsem ještě byl. 2000, jo. Jsem se bral něco velkýho. Teď se bojím radši. Ty seš to. Tak. Tady už jsem nebyl. Měl se skákat. Už se připravoval něco dělat. A furt čekám, že tady ty šikmý věci mi začnou padat pod nohama. Jak to, že neumřel, když dostal jeden zásah, když už mám pavry. No, konečně normální věc. To jsem to vyvedl. Ježišmarja, já jsem na to asi měl jít. Dokud to padalo. Tamhle teče nějaká voda. A teďka tam nedoskočím, ale. Doskočím. A ty mi neskákej na hlavu, buď tak hodnej. Mně asi došel ten pavrap, nebo co? Protože už je nezabijím na jednu ránu. Jo, to jste zase vy.
jestli dorazím jednoduše, tak jdu dolů, nerad bych spadnul. Se nějaká voda, jak to, že je to neutopí? Oni se tam vesele běhají. A neutopí je to. Další nespravedlnost. Nebo nevím, jestli další. No a teďka je tam musím nějak vraždit. Propadne tahle sekera, počkat. Propadne takhle dolů. Propadne, no. Ale to bych chtěl, aby tam byli všichni. Pojďte sem, všichni se tady zapíchněte takhle do rohu, tak. Já vás tam takhle zmasím. Všichni, ne jeden. Tak, takhle, přesně tak. Tak jsem to chtěl. No? Konečně mi něco vyšlo. Můžu si to tady vybrat. Teď se mi vlastně ta sekera hodila. Jsem si vzal tu, co vždycky chci. Ta by mi nepomohla, no. Tam zase něco je. To vypadá busácky. Ještě nechci umřít. Ježi, co to je za obrá? Ono to vraždí. Jo, tamhle, ono to vraždí nahoře. Ono to zhubňuje. A takhle mi nic nedělá, abych ho nechtěl zhubňovat úplně. Ježiš, padej šutry. No, teďka tam přijde ta jeho ruka a to bude horší. Když na mě nedošák, tak se mi to líbilo víc. Já už nemám speciálky. To je ještě horší, ale nevadí. Teď už to trošku vadí, teď už na mě došáhne. Au, jsem utíkal před šutrama. Kolik má životnosti? Teď má plno, já mám nula. Jsem ještě nic neudělal. Můžu mlátit i takhle na zemi? Myslím, co? Co to dělá? Au. Když já na něj nedošáhnu. Dobrý teda, teďka mám nula věcí. No, to je power up. To já si nebudu vyhazovat tady na ty tupce, jenže tady teď jich mám stejně málo. No, čtyři. To asi vyhodím na ty tupce. Pojďte najednou, to asi nepřeskočím, já skáču strašně málo. No, tyhle jsou tuhý, teď přijde ještě ten druhý. To bych mohl dovraždit takhle ručně. No. Jenže to mám strašně málo věcí. Mám pět speciálek. To není teda moc. Aha. Já jsem tam chtěl být brzo, abych ho mohl zabíjet dřív. A ono, já jsem se utopil. A oni se neutopí. Nespravedlnost. No dobře, takže to už taky vím, že nemám dělat. Takže teď je ještě zkusím zabít ručně. To není dobrý. Proto mi tady dávají tuhle tu zbraň, abych je ručně nezabíjel. Pojďte vy dva. Jeden, druhý. Tak, zabitý. Tenhle proběhne, sejmu ho, už máme nacvičený. Teďka teda. Nepadat dolů. Můžu zkusit hodit takhle, no to tam nedolítne. Mám jen čtyři už. Teďka bych tam mohl jít. A bych si to mohl nechat na potom, protože teď je to bezpečný. Jenže nechávat si tady ty dvě. No ještě se tady zabiju. Potřeboval delší ten bič. Ale než tímhle ho tady povraždím. Jaký trvá asi. Jo, já můžu vlastně takhle šikmo. Nevím, jestli mi to úplně pomůže.
možná, jo? Chtělo by to nějaký bezpečný místo, kde nepadají šutry, ale oni asi padají všude. Já co mu trefili do hlavy? Do voka! Jsem trefil do voka a tam mu to teprve bere životnost. Může tam se trefit, to já musím takhle snížit, abych ho potom trefoval do voka. Hele, teďka znova. Je ještě otázka, jestli ho mám takhle snižovat. Jestli to potom není těžší, jestli ho do toho voka nemám radši mlátit dřív. Si leští voko. A už si ho doleštil. Ale počkat, to ještě bude žít, ne? Ne, rozložit se na šutry. To už nerozchodí. Doufám. Dobrý. Dobrý. Dej mi to. Ať je to, co je to. No, tak jsem se dostal do druhého levelu. Nakonec. A nula životů. Tady ten kód je takhle složitý zřejmě proto, že to tam započítává i ty moje zbývající životy a připojení. Takže podle mě, kdybych to tam takhle nacvakal, tak se objevím tady a budu mít zase nula připojení a nula životů. Jinak by nemusel být takhle komplikovaný. Takže kam to jdu teďka? Teďka jdu na šikmou věž v Pize, Itálie. Bych jí mohl podbourat, aby spadla. No, tak zase uvidím jenom tady ten začátek z toho. No a vadí mi tady jedna věc zásadně. Že nemůžu tím bičem mlátit šikmo ze země. Musím vždycky skákat, aby to šlo. Na to potřeba není, když se to umí. Ale rozhodně by to pomohlo. No, dobrý. No, mi připomíná, že jsem dlouho nenašel žádnou tajnou chodbu, jenom v prvním levelu. Tu na prasklou. Že ještě žije. Jsem úsek hlavu? Nebo co? Zajímavý. Ale ne, ježiši, on si vzal kus nábytku. Počkat, ještě to hodím na hlavu. Se má po palici. Jsem úplně nechtěl. No, to zametlo oba. No, teď je to tuhý hned. A teď jsem tuhý hnedka já, no. A to je konec. Připojení nula. Ale ne. Podívám se na ten kód, jestli tam náhodou nebude předvyplněný. Je náhodou, že by to šlo se připojit se vším. Dáme start, dáme heslo. No a není, ale to ne. No, takže to nic. Já nechci. Není kompletní. Znova. Start, exit. Zmáčkni A a start. Co je A? To mám vědět. Asi tohle. To je zajímavá kombinace teda na to, abych to opustil. Tak ještě jednou si to
Počkej, jsem si to mohl dát lehčí. Sakra. Zkusím toho druhýho. S tím mi to půjde ještě hůř, bych řekl. Bude mít ještě menší dosah, určitě. No ježiši, takový pomalý kopí. No tak to nevím. Stavebza. Já potřebuji jí zapíchnout nahoru. Tenhle neumí šikmo vůbec ve vzduchu. To bude... Ale ten umí zase ze země šikmo. Aha. To bude možná lepší. Uvidíme. Tak, mám vylepšený kopí teďka. No, hezký kráječ. Zatím to docela jde. Já jsem nesmrtelný asi, nebo aspoň neviditelný. To si tady pozbírám, dokud můžu. Nic moc není. Chtělo by to koukat po těch tajných chodbách. Tady dole nic naprasklý není, tak to vypadá, že tam nebude tajná chodba, ale tam ani nepolezu. No tady bude to oko. Zabitý, pěkně. Tajná chodba. Tak, nevím, co to bylo, zase jsem si nevšiml. Nějaká knížka, ale co mi to dalo, to nevím. Ale ne, tady vedou ty kyseliňáci. Já jdu pryč, rychle. Zabiju. Všechno zabít, no, jsem nestihl přesně. Rychle pryč. Hezky, ono se dá skákat i po schodech nahoru. Jo, kostlivci, jak to, že jsem píchnul nahoru, teď mi to nešlo. Teď to jde. No to se mi líbí. To bych potřeboval s tím bičem. Ježíš oko. Mrtvý, zpátky nejdu, bych tady chodil furt dokola. Tady jsou ty rozkládající se kostlivci. Vrány, nebo co to je? No skoro mi to přijde, že s tímhle je to... Co to je? Že s tímhle je to lehčí. Ježiš, tebe jsem zabil, ale úplně se speciálkama. Předtím. To bylo jako normálně. Kde jsem? Já se nevidím. Dobře, tak speciálkama. Přemluvil jsi mě. Au, ale zabíjet se od něj nemusím dobrovolně. Jsem vždycky s tou speciálkou nějak zastavil. No, dobrý. Hlavně, že je po něm. Doufám, že z něj něco nevyleze. Vypadá nějak zakukleně. Radši to takhle ještě rozsekám. Jdeme dál. Aha. To bych se musel pohnout taky. Tak, rodící se kostlivci. Bohužel, nedoplněná životnost. Tohle to chci, nevím. Dávaj mi to, jak si to vemu. Všechny na jednu ránu, to bylo pěkný. Takový zametač kostlivců. Takže mi jde dozad. Kde se tam vzal? No jasný. Ještě mě to zapíchne. Ježiš, jsem byl zvyklý na to pořádný kopí a teďka mám takový kraťonký. Sice jeden level už je trošku vylepšený. No to nebylo chytrý, měl jsem tam zůstat. No, jsem přesně čekal, že se stane totiž. Já to zničím. Já to zničím, když sekám rovně. Sady novinky. Ježíš, tak ale
Když se mě dotkne, tak by mě to nemělo vraždit. Nebo má chodit pomalu, aby se mě nedotk. Je hrozně akční. Kam šel? Hm? Do hrobu. Je to. Někdy se tak klepou, co je mi? Co to má být? Já mám nějakou speciálku nabitou. Já když takhle seknu, tak on prostě sekne, ale když seknu a držím, tak on ještě otevře ty vidle, když je táhne spod, jako k sobě. Takhle je otevře jenom krátce. Nebo to jenom nevidím. No někdy ani neodevře. A když držím, tak to vrací pomalejš. A tohle nevím, co znamená. Aha, když zmáčknu skákání. Zajímavý. Má nějaký speciální útoky. Takže takhle to usekám, protože to všechno zametu a je to. No, hotovo. Ježiš, zase tohleto. Že by to bylo nějak úplně složitý. Ale příjemný to dvakrát není. Se mi obrací plošina pod nohama. Tak budou už ty vylepšený kosťové, no jo. Zahoď to. Ale nezahazuj to do mě. No, teďka jsem šel spodem a tam jsem sebral něco, co vybouchlo. Tohle to. Nahoru musím stejně. Počkat, tajná chodba není tady. Nic naprasklýho sice nevidím. Já na to vůbec nekoukám. Aha. Já když potom jdu, tak ono se to neotočí, jo. Jenom když na to skočím. Furt nějaký nový věci tady objevuju. Já můžu zapíchnout nahoru. Tohle bych si mohl taky takhle. Tak. Ale už si to nevemu. Počkat. Ne, já jsem chtěl vyskočit nahoru. Ježišmarja, pryč. Ale, počkat, to si tady můžu nabíjet do nekonečna ty. Počkat, to je skákání. Nabírat ty bonusy, když teďka vylezu pryč. A zase vlezu sem, já jich mám 23. Vylezu pryč. A vylezu zpátky. Mám 23 a zase si tady můžu jich nabrat milion, jo. No můžu, no. Se můžu vyzbrojit, pak umřu a budu jich mít nula zase. Skoč si do smrti. Pěkně, ani jsem to nestihl doříct a už mě poslech. No, občas jsou ty nepřátelé hodní, no. Čekat, tam ještě nejdu, ještě si to tady vyberu. Tady. Vidím tady něco prasklýho. To nemůžu zničit. Moment. Vidím tady něco prasklýho a nejde to zničit. To ne teda. Já to chci. No proto. Hele, životnost. Schovaná ve sloupu. No tohle. A je. Nevím, jestli se tady musí skákat. Doufám, že ne, život, rychle pryč. Sakra. Tak foukej. Ale jo, jsem to taky můžu vyseknout. Mně se to s tímhle snad hraje i líp. Jsem čekal, že bude horší teda. A je. Tady bude boss. No, teďka mám maximální level. Pojď.
rozkrájím. Nemá šanci, mám maximální level a ještě jsem zkušenej. Já už nemám to. Ohnivý pádlo. Au. A. Tady máš taky. Ještě tě tady rozkuchám. A seš tu, hej. Teď čumíš, co? Teď nevíš, co se děje. No. A tak to bylo jednoduchý. No. Tak tohle už by mi šlo, akorát teďka přituhne trošku. Nebo kde tam byl vůbec problém? Třeba tam žádný problém nebyl, prostě jsem jenom šel poprvé, tak jsem to neuměl. A je voda. Jo, ta voda, jak tam lezla nahoru, to byl problém. I když zase taky nebyl úplně. No, tato postava napravila to, co tam ta neuměla, ale třeba... Když tam ta... No, přesně jako minule. Třeba tam ta umí taky mlátit nahoru, když má level upnutý. A tahle umí, i když to nemá level upnutý. Tak tahle je lepší. Tak se nesmí dělat chyby, jinak to končí smrtí. Okamžitě. Musím vědět, kde co je. Jasně, tady takhle. Jenom povyčouhnu, aby on vylez. A pak tam teprve jdu. Že si tady moc povyčouhnu a spadnu do té díry, to taky nebude úplně nejlepší. Ale sakra, tyhle bomby jsem nechtěl, ale asi když mi je dali, tak asi vědějí proč. Úplně tomu nevěřím. No, takže vy budete chodit furt. Už známe, takže musím rychle zdrhnout. A ježíš, voda. Rychle pryč. Čekat. No, jsem si mohl vzít. Jsem moc rychlej. No, ty jsi tady s tím dlouhým pádlem. A tě tady nechám. Ten bonus. To tady ještě budu vyžírat. Já jsem byl rád, že jsem šel. Nechám ho tam bejt. Tady je život, to vím, tak to radši nebudu ani rozbíjet, nebo mě to bude lákat. No sakra, už jsem ve vodě, rychle pryč, musím přidat trošku. Takhle, ty si odjeď. Tak. Hezky. Nevím, jak ho to zabilo, nějak speciálně, ale je po něm. Tak, jsem neumřel. A tady bude ten vodouch. No, už je tady. Uvidíme, jak to půjde tady s tím. Asi stejně, anebo líp. Už myslím, že je po něm. No, dobrý. Zatím jsem spokojen s touhle postavou. A vrána, tak pojď. Zbudím vránu, vrátím se a pojď. No, když se ví jak na to, tak to jde. Tak pojď. No, ten útok je nějaký takový. Ano, zkouším tady útok a takhle to dopadá, no, ještě zhebnu. Ale to mi vadí, že jsem, když jsem skrčený, že se nemůžu otočit. Mi dá jednu ránu, je po mně. Kruci. Do mě skočí.
Třeba teď, no, jsem se nemohl rozhodnout. Já jsem zrovna šel zpátky, to jsem měl jít už úplně furt a nevracet se, když jsem viděl, že skáče. No a teďka mám malý kopí do prčic. Někdy mu to bere dvě a někdy jednu, mám pocit. Další brána. Tak. Čekat. Co kdybych tady vyskočil nahoru? Je to? Jde? A není tady nějaký bonus? Já chci bonus. Tam není. Co kdybych se tam schoval před bosem? To bych sám sobě radši asi nedoporučoval. To by asi nedopadlo dobře. Naštěstí mi to schovali, takže to naštěstí nemůžu ani zkoušet. No to asi nemá smysl, abych tady používal to držení. To asi k ničemu není. To je jenom nevím k čemu teda. No je tu hej, když to dělám normálně. Ani si neškrt. Co ty? Sekni si, dejchni si. No, to možná jde vypočítat, po kolika zásazích on začne skákat. Ale musel bych být překvapený potom. On se dvakrát si dovoluju, co si to dovoluju? A teď už ho dodělám. Jo. No jo, to je paráda. Tady bych mohl taky nahoru. A co z toho? Nic, žádný bonus tady není. Tak jdu zase do vody. Ježiš, jsem skočil nějak moc odvážně. Tak, dokonce jsem trefil i hlavu, se stává málo kdy. Teď už se to nestalo. Radši se nebudu snažit jí za každou cenu sejmout. Ten útok je vražedný, ten skok teda. To jsem nevěděl. To bylo blbý. Tudy se tam jde. Ať jsem skákal. Měli uznat tohle, mě neuznali, to je jasný. Tak, kolik mám půlku? A ježiš, tyhle ty nemám rád. Kdyby dělali jenom ty skluzy, tak je to v pohodě. Ale když oni se občas rozhodnou, že mi skočí na hlavu, to se mi nelíbí. Kde byl ten sebevrah? No ten je až tamhle dál. A tohle je pěkný, jak tady půl v obrazu zničím, ono se to posune. Tenhle. Tak. Ten je jedinej sympatický. No, tohle už se ale nebojím. Tak. No, když člověk zjistí jak na to, tak to nakonec jde. Ježiš, ona mě došahuje nějak. Úplně nesmyslně. No, tady jsem mohl být celou dobu a byl bych v klidu. Ty budeš skákat, jo, no jo. Zase tady máme tyhle ty dva. Dlouho, tady je prasklej sloup. Vidím dobře. Určitě jo. Je, zrovna mi chytlo tady kopí. No jo, něco tady je. Jídlo, dej to sem. Fuj, mám, jsem to nevzal. Co bude? Já mám ohnivý kopí, to máte smůlu. To mi za chvíli dojde. Už vím. To přežiju.
přežil ohnivý kopí. Nevím, jestli na tomu mám věřit, že na to mám skákat a sjet s tím dolů, abych to měl lepší než tady ten přeskok. Ale úplně jsem tomu radši nevěřil. Radši to tady přeskáču. Ježišmarja. Sakra. Jo, to ohnivý kopí mi asi vydrží do té doby, než mě trefěj. To je lepší než na čas. Zase jo. Sakra, tady musím šikmo snad. Možná ne, asi nemusím šikmo, ale radši chodím. Jo, naši známí vrtači do zeď. Do zdí. Takhle a takhle. Ne, utíkejte. To byly dva. No, to byli úplně všichni. Já jsem mohl dostat všechny najednou. To je škoda. Byli tak hezky seřazený. Ty vado, já mám 43 speciálek. No. To abych umřel. Mám jich nějak moc. Jo. Tady to půjde. No. Ale tady můžu takhle hezky pohodlně ze země sekat. A nemusím furt skákat šikmo. Nemusím skákat v tom nekontrolovatelném skoku. Který nejde kontrolovat ve vzduchu. No, tohle mi spadne na hlavu, to se nedalo vyhnout. Když tam vidím takhle tohleto občas. Tak trošku víc poseká, když jich mám hodně, tak než umřu, tak si to tady zaházím. Už dostal do palice, už si drbe v oko. Ani to neskoušej. Vždycky budeš dostávat znova do palice. Já se ani nebudu snažit snad na něj chodit ručně. No, leští v oko a nejde, viď? Musím vyskočit, když on dopadne, jinak mě to vymrští. No, už máš 0. No, ještě mi zbylo 19. Takže ještě takhle seknu. Radši tam nepolezu. Tak zatím docela pohodička. Čekal jsem to horší. A dokonce jsem našel i dvě kuřata. Sice to jedno mi málem zmizlo. Tak jdeme do Itálie. Z tý už jsem nevylez, ale teďka z ní vylezu určitě. Jo, tyhle ty nemám rád, ale teďka je můžu zapíchnout takhle šikmo. To by mělo být snažší. Tak pojď sem. Jsem usek hlavu. Tak. Sice mi zmizla speciální zbraň, ale já ji nepotřebuji nějak nutně. No. A nebo je to taky tím, že mám tuhle postavu. Protože tam mi přijde opravdu lepší. Může útočit a sakra. Co teď s tebou? Zabít. Co jinýho? Nenič to. Ne. Co to? Vandal. Co tady stavěj? On jim to pak urve. Je, to by bylo dobrý, kdyby tam byl i nějaký vtípek. Třeba toho typu, že on půjde. Urve to. A díky tomu mu to spadne na hlavu a hned by ho to zabilo. Je, to by byla největší sranda. No, už nemáš zbraně, tak se pojď nechat zabít. No, teď by mu to mohlo krásně spadnout na hlavu.
jsi tady vzal kde zase? Tak. Nikde nevidím nic prasklýho, dokonce, co je? A to je konec, no. Už se tady nebudu zabývat s ním. Tak, jo, na pozadí vidím tu šikmou věž. Sakra, tady už jsem nebyl. Aspoň si tohle teda nepamatuju, asi tady taky už dlouho nebudu. Já se to nedostanu, no tak tohle je zrada. Dobře, nechám vás tam. Mohl bych je sice vyřídit. A tak já tam nechám všechny. A tohle oko tady teda nenechám. Co tam? Ne, tam by něco mohlo být? A radši jdu pryč. Sice tam mohlo být kuře, no. To je taky pravda, ale taky tam mohla být smrt. Co to mám? Nějakou speciálku? Musím hned hodit, než umřu. Hodím. Ježíš, já jsem si to vzal něco rovnou. Já jsem to ani nestihl hodit, protože jsem si nevzal něco jiného. Jakou divnou věc jsem měl. A jdu pryč. Mumiák. To mě hází fáče. To je sice hezký, mumiáku, ale já tam nedoskočím, můžu zpátky. Ježíš, tady bude nějaký bludiště, já můžu chodit zpátky. Hezky se rozhodli spáchat sebevraždu, že já půjdu, no tak sem nepůjdu. Jo takhle, počkat. Ale tohle bych přece nemohl udělat s tou jinou postavou. Tak toho tady aspoň využiju. Ty zhebni a neotravuj. Takže já tady zebnu já teďka. Já mám poslední dvě čárky. To není vůbec nic dobrýho. Co se to tamhle objevuje pode mnou? Něco zeleného. Není to hlava toho nepřítele. Asi byla. Cípnu. Jsem se dostal úplně někam pryč rychle. Tohle vypadá bosácky. Mám málo života, nechci bose, ale budu ho mít. Ne, to není bos. To je tohle lama. Ježiš, to není normální lama. Dostal do papuly. Pojď si pro další, tak. A ještě. No už bys mohl být. On má tamhle životnost, tak je to nějaký polobos. Já myslel, že je to normální ten hád, jak tam bývá. A taky že je, akorát trošku delší. Kuře, ježíš, ono to se mnou bude snad padat. No to nemůžu v životě přežít, teď mám nula. No, to bylo z toho, že jsem jí chtěl zabít. No, to nepřežil díky tomu. Žiju nějak dlouho. Je mi to podezřelý. Asi bych je měl vždycky nechat nalákat a potom teprve vyskočit nahoru. No, teď jsem je nalákal a dokud jsem to nedělal, tak jsem žil. Jak to kejve, to je paráda. Celý obraz se animuje. No, teďka mám takovýhle párátko. No, už mám lepší párádlo, ale stejně. Já půjdu furt nahoru, oni určitě neumějí úplně nahoru jít. Ježiš, teď jsem byl úplně za obrazem. Jsem to trošku přehnal, to chození nahoru. Zabito. Je, tam byl zrovna power up. Jasně, zapte mě. Mě chtějí schodit dolů. Teď je to úplně jednoduchý, tady stačí nadskočit, když se ke mně dostane. To je všechno. Hele, jsem všechny zabil. Power upem. Co teď? Hej,
To je dobře. U mě to zabije. To asi to není dobře. Já jdu znova? Já jsem tam viděl nějaký dvířka, ale... Jako proč by mě to mělo zabíjet tohleto, když jdu... Když zůstanu nahoře jenom. Nebo ono se to někam potápí? O, je pravda, že ty mraky... jsou furt na stejném místě, takže já... Ono to asi někam padá, ta věž. Jsem se spíš železu nahoru. Takže já jsem z toho měl asi vylíst, no. Se to asi potápí do nějaký bažiny nebo něco takového. Tak potom bych chápal, že mě to zabije, když zůstanu dolů. Když tam zůstanu a zajedu dolů. Nebudu si to brát to nalevo, musím tady být ve střehu. Tohle si ještě můžu vzít. Jo, a teď jsem měl vylíst tudy určitě. No. Je, zbytečně ztracený život. On si sundával hlavu zase. Ty mi nějaký power-upy. Ne, nic na mě neházej, ho tě takhle zabijou. No, to je rost. Co je zase tohle? Nějak speciálně projít. Tohle zabiju ze spoda hezky. To je něco prasklýho. Ta životnost by se mi taky hodila. Nic není. Tamhle jsou věci pod schodama, ale to nikam nevede. No. Takže musím tudy. A je. Zase se to posouvá samo, já musím rychle makat pryč. Ještě něco tady do toho leze. Nech mě. Tohle už začíná být trošku šílený. Aha. Tohle začíná být ještě víc šílený. Ježmar, já můžu na všechny. Já jsem udělal nějakou speciálku, nějaký kolotoč s tím, jsem zamáchal do kola, nebo se mi to zdálo. Nevím, co jsem to hodil, kde jsem to dal, kolik toho tady je, pro boha. Já radši budu sekat během toho, co skáču. No, teď se mi to vyplatilo. Teď jsem sekal, ale on byl prostě v jiném úhlu, no. Tak tohle už je horší. Všechno lítá. Nemůžu být chvíli na místě zabít a pak jít dál. Tady je power up, aspoň nějakej. To není dobrý, už mám půlku. No, speciálky. A nemám nic. Tohle zabiju statečně takhle odvážně ze spoda. Jako obvykle. Tohle to si teda tentokrát pozbírám. Jsem si to teda pozbíral i předtím, ale... Takže už mám polovinu životnosti. No jenom tři speciálky. No já jsem stejně neměl žádný. No jsem tady. To by bylo samotný. Trošku těžký nebo komplikovaný. Oni mi sem dají ještě tady ty lítací potvory. Vyskočím takhle. Takhle. Jste nečekali, co? Potvory. Když budu skákat takhle furt, tak mě
mě třeba nezabijou. Jen to můžu skákat jenom, když jdu nahoru, no. Když budu skákat do strany, tak to už mi to nepomůže. Jako třeba už teď. Hezky jsem ho sejmul. To bylo rychlý. Jsem byl až moc rychlej teďka. Až jsem sejmul i sám sebe. Takhle trapně, kolik mám životů, už jsem se připojil 3. No co tady s tím, když tady překáží tahle plošina? On bude házet, já na něj nedošáhnu. Jsem takhle. Vlastně nepraktický teda. Takže zase nepřehnat to skákání. Tohle nevím, jestli je úplně nejlepší alas, jo. No i když, nevím. Tohle je ta speciálka. Oni mě odhodili pryč. Z obrazu, ani ne dolů, jenom prostě do strany. Teda nevím, co s tím, jakou na to má mít strategii. No, třeba se tady nechat pozabíjet, no, skočit mu 10krát na hlavu a sebrat si většinu životnosti. To je dobrý začátek. A ještě to bylo málo, tak jsem si sebral ještě víc. Teď ani nedošáhnu, ne, protože nemám ani power up. Ale ten mi teda padne asi odsáď. Já ho mám, jenom jsem neschopný se trefit. No tak tohle bude zásek, sakra. No teď power up se mnou zablikal, nebo co se mi to stalo a díky tomu mě zranili. No, takže jedna rána nebo dvě je po mně. No ani nemá cenu zkoušet tady. No, teď do mě tady skočí. Já neskočím do strany, sakra. Takže tady můžu skákat takhle nahoru. Mělo být bezpečný. Plus minus. Možná. No nevím, jestli je to bezpečný, teda bojím se dost. Ne. Tak on není moc akční ten... Paňáca. Tak hlavně nedělat kraviny. Tady se každá kravina, co udělám, strašně vymstí. Dobrý, ještě mě nikdo netrefil. Jo, teď to vypadá slibně. Ale nevím teda, jak to dopadne dál, protože tohle ještě nic neznamená, tady to je v pohodě, tady se to dá. No co to sakra bylo? No to je power up, že jo? Jsem se ani nestihl všimnout, co to sbírám. Jak mě to minule pauzlo, tak to se mnou zabliká, pak mě to pustilo a kvůli tomu mě klepnul ten nepřítel. Skáču nějak moc pozdě. Ještě bych koukal, kolikrát on to oblítne, než zaútočí. Tohle je trošku šílený. Já půjdu tady tou stranou, protože tady budu potom blíž k té straně, kam mám jít. Možná bych měl jít úplně doprava. Teďka v prostředku. Teďka...
Ne, proboha ne. Dobrý, jsem trošku v bezpečí. Tamhle vzadu vidím další plošiny, že zase půjdu zpátky. Tohle vypadá jako největší bezpečí teda. Kam šla ta příšera? Radši jsem ji zabil takhle. Hele, klid. Asi mám popojít dál. Dobrý, konečně pevná půda pod nohama. To bylo celý. Jo, tam jsem měl nabrat power upy, kdybych byl mrtvej. Co je zase tohle pro boha? Co to je za kolotoč? Ježiši. To normální? A když držím nahoru? Ne, tak teďka ne. No tak teď už nemám si žádný speciálky. Jak to, že to nemůžu trefit, sakra? No to nemůžu nikdy přežít. No, když jsem na nějakým kolotoči jsem tady. No, tady trefuje. Se divím, že mě ještě neschodil dolů. Už se nedivím. No, teďka tady vemu power upy. Jeden teda. No, pět speciálek, který jsou mi na nic. 6, 7. Úplně na nic nejsou, ale tady teda tohle je nějaký chaotický úplně. No takhle, už to chápu. A mi to sežere asi 5 nebo kolik speciálek, když držím nahoru. A hodím speciálku. Tak to udělá takovou speciální. Speciální speciálku. Mám víc životnosti než on. Zatím. Au. A to by mohlo jít. Ale nevím teda taktiku vůbec. No tohle. Ale trošku chápu. No konečně. Tak ten mi dal teda. Když si vypadni už, tak mě tady ještě něco nezabije. No tak já jsem stejně dolez nahoru na tu věž, ne? Tohle je asi ono. Je to sice nějaký malý. Ale tak nevím teda, proč mě to potom předtím zabilo, že jsem z toho nevylez včas. Tak tohle byl hroznej boss teda. Tam ty všechny byly super, tenhle byl hrozný. Pokračuju dál do nějaký továrny. Do Německa. No jo, tady už chodí v druhý úrovni. Au. Počkat, takhle bych tam mohl. Nemohl. Já se tam asi nedostanu k ním. Jsem počkal, až přijdou oni ke mně, jo. To je divný. No asi ono. Co jiného mi zbyde? Pojďte, ne. Dělníci, kostry se zelenou helmou. Jako nekonečno nepřátel a ještě jsou někde za plotem, kde na ně nemůžu. To už je trošku moc. A ve výskoku nahoru sekat nemůžu. Můžu sekat jenom, když jsem dole. Tak tam nejdu nahoru. Radši jdu pryč. No, tady to bude klidnější, tady už není žádný plot. Tak bych se mohl podívat dolů nejdřív. Oni tam zase budou na něco házet, že jo. Pojď sem, hezky já tě takhle píchnu, tak, zůstala z něj hlava. Co z toho vylíz znova? To má dva životy. Co? Tady by mohlo být něco tajného. Není.
No, tohle taky nikam nevede. Tady nevím, jestli úplně najdu něco popraskanýho. Navíc to ani nepotřebuju. Jako kdyby to byl život, tak to jo. No, se neotočí. No, tak teďka už to potřebuju. Tu životnost. Ale ten power-up nejezdí potom. Potom jezdícím pásu. Já se chci podívat sem dolů, třeba tady něco bude. Já sem dokonce musím. Tak to se jdu podívat spíš nahoru. Jestli tam něco... Taky tam něco je. To bude určitě život. Ne, ale je tady speciální místnost, tajná. Nepopraskaná, ale... Nějaká počmáraná. No, kuře. No, proto. Takže to nepůjde. Ježiši, tohle nemám rád, s tím jsem nikdy pořádně nebojoval. Děláš něco? Nebo jenom umřeš? To je jako všechno, to, tohle... Že tam jenom takhle krouží, jo, tak to je hodnej. Co to bylo? To je asi checkpoint. No, ty budeš zázovat věci. Jak se s tím napsal a pak o to přišel, to je blbec. Už po mně chtěl házet hlavu. To teda ne. Aspoň to tak vypadalo teda. Ne, nechci do díry. Počkat, tam asi ani nespadnu. Spadnu sem, ale žiju. Myslel jsem, že se zaseknu. Co s tímhletím blbou nemám dělat? Takhle rozsekám. Prčit s obou strandou. No, tak ten to schytal rychle. A co s tímhle? Takhle? Ještě? Tak, a máš to. Takový krátký úseky jsou tady. A teďka to bude boss určitě. Hele, mám hořící vidle. Ne, to nebude boss, tady bude něco horšího. To sakra. To je píst? Já jsem v nějakém motoru. No, mi to propadlo dolů. Tam nejdu. Ježiši. Ne. Jsem po tom pístu. Aha, no tak to bude zajímavý. Sem, na píst, od toho pístu sem, sem a sem a sem. No, tohle mě neohrozí. To jenom tady vypadá nebezpečně. No. Nebylo to asi tak strašný. Není tohleto náhodou ten samej level jako v té předešlý. Tam byly taky takovýhle ozubený kola, myslím. A lítali tyhle ty lebzy a bylo to hrozný. Určitě jo. A když jsem nahoře umřel, tak jsem to šel celý znova. To si moc dobře pamatuju. A taky to vypadá, že to má podobnou grafiku. To má úplně o level horší grafiku, než celá hra celou dobu. A aspoň tady nechodím přes ty zuby. Že je to normálně kulatý kolečko. No tohle taky. To je stejná grafika, oni to z toho vzali. Já jsem se dostal do stejného... levelu, do stejné hry. Já to prostě netrefím, tu lebzu. No, tady to placatý kolo, naplacato, tady to. To znám. Ne, zabij mě, ale já už za chvíli umřu, no. Důležitý je, že nespadnu dolů. Ono stačí dát nahoru na těch schodech a jdu tam. A dávám furt šikmo.
to je zase tohle. Já si to myslel, že to pojede takhle sem tam. Taký vohnivý mužiček. Čekat, jo, vlastně to skákání, jak to můžu udělat takhle. Jednodušejc. Teď jsem to udělal úplně jednoduše. Game over. Tady začíná trošku přituhovat, se mi zdá. Naštěstí začínám teda tady. Ty checkpointy jsou mnohem lepší, než u té hry, co jsem hrál předtím. Tam to bylo celý level znova, nebo celý ten úsek. Hrozně dlouhý. Já nechci. No prčic. Potřeba by to trošku vyjelo. Abych měl šanci to přeskočit. Tak by to nešlo. No, tak, takhle ne. No. Ale já to mám vychytaný. Já už se nedostanu ani přes první tady ty váhy. Ne, to skáču moc brzo. Aspoň, že to není na čas. Já se tady nemůžu ani chvíli rozkoukat, no. To jsem měl vidět až úplně nahoru. No nemůžu, když na tom stojím, tak jedu dolů. Já tady. Tak tady asi bude konečná teda. Stejně nemůžu ani nic načasovat. Vyskočím. Přeskočím. A teďka jsem ztratil rytmus. Úplně jednoduchý. Tady blbnu. Co to tady lítá tohleto tady? Tak. Proč je? Mám na to líst. Neodevře mi to ty dveře dole. Odevře. Aha. Já jsem se ještě díval, jestli tady náhodou není nějaká počmáraná zeď. Což není, takže jdu. A teď tady bude boss. Ježiši Maria, proč já mám vždycky pravdu? Co to je? Takový Franky. Elektrika. No, kdybych tady měl se těch mých 40 nábojů, tak by to bylo v pohodě. Jde furt blíž, jde. Elektrika, tak pojď ještě blíž. Jau. Jenom když házíš elektriku, tak se nemusím bát. Jinak se bojím. Tak, to vypadá jednoduše. Elektrika! To jsem měl, tak teď už ho dodělám. Tuhej, to bylo všechno, to nebylo všechno. Bylo jo. Divný. To bylo jednoduchý. Akorát vidět, jak na to. Ježíš, už jsem zase tady. Co je? Jo, to je něco ostrýho tohle, já myslel, že to pozadí. Aha, se musím strčit hlavu a projít. Ježiš, nějaký nový hlavy. Nějaký naspeedovaný. Ani nevím, co to je. Ježiš, tohle se točí rychlejš. Au. Jasně, hned mě to zařízne. Ani nevím, kolik jsem měl životnosti radši. Tohle první tady mám na naučení. Všechno pozabíjet dobrý. Docela to pozabíjet jde. Otázka, jestli tam je jich nekonečno nebo ne. Doufám, že ne. Ale to musí nějak proběhnout. Jo. Co je tohle? Na opačnou stranu, jo. Jsou normální. Se tam skrčím. Seřízne mě to nebo ne? Asi ne? Aha. Bojím. No, tak to bylo zajímavý.
když to není 100 metrový level, ale jenom takhle kousek, tak to je zajímavý. Dál se něco vidím. Jsou nějaký plošiny. Tyhle ty ozubený kola vypadají jak ze hry Gearworks na Amize. A nebo ještě druhý název to má. A hele, náš tady známý Kostě. Tentokrát má modrou helmu. Sakra. Sakra. Dobrý. Ježiši, takhle mi ale brzo dojdou speciálky, jak ho budu pak zabíjet. Co si dozvíme hned, protože to mi nevystačí. No asi ne, jo, zabil ho to. Ne, ježiši, další. A tenhle je docela na dosah. To bych mohl trefit, no. Dobrý. Ušetřil jsem jeden hot. Vlastně všechno mi tady popadá. Já jsem si to rozmyslel ve vzduchu. Ježiši, takhle trapně. To je úplně nejtrapnější smrt. Tam nikde nic nebylo. Marný. Zase všechny tyhle ty kostlivce a všechno složitější znova. Kvůli tomu, že to úplně nejlehčí jsem neudělal. A teďka to neudělám, když nemám ty speciálky. A ještě ji hodím úplně mimo. No, to byla jedna. Tím jsem skončil. Teď já tam budu muset skákat nějak. Nějak takhle. Ježmarja, to bylo taky nebezpečný. No, teďka jsem ho načal, ale tou speciálkou. Tenhle je blízko, ten je v pohodě. Power up. Teď nedělat kraviny. No tady jsem ještě nedělal, nebo to už bylo tady? Tak. Jeden power. Tohle bych taky mohl sejmout nějak lidsky. Asi ne. Ale ona mě nedošáhne, si myslím. Když takhle tady nasednu. Tak. A tohle mi zase spadne. To zkusím sebrat. Počkat, já takhle trošku pocuchám mu nervy. Tak nepocuchám. A co tam je vůbec? No, jenom pár těch věcí, tak to nechci tady blbnout. No, dobrý. Takže ono stačí skočit k němu a pak ho umlátím. Dřív než začne motat pořádně, aby mě to trefilo. Musím se, že to spadne dolů zase. A tady je pevná plošina. Dobře, rychle pryč. Ať tady není ještě boss, proboha. Potřebu se nějak zmátořit. Co to? Probuch je? To se má zabíjet? To se má zabíjet, aha! Víš, ona tady na mě útočí prostředí. To jako jdu jenom dál? Já myslel, že půjdu někam nahoru, ježiš. Co je zase tohle? To už je boss. Teď se tady složí. Ty jsi boss. A to vím. Ježiši, co to je? Pane bože. Na. Ne, to mi taky něco hází. Tady máš dárečky. Už jsem ti ubral jednu čárku. Bojíš se? A můžu ještě nahoru. Tam plave kraula. Co to má být? Na nic jázej. A tady... Au. Já nevím, jak na něj vůbec. Plave kraula, to musím zdrhnout. Au. A já můžu zdrhnout i takhle. Jsem neudělat spíš. Bude házet bordel. To musím být úplně na kraji. No to nezabíjí. Te kraula, uteč. Já nevím, jak na něj. No do hlavy zase, no jasně. Já ani nevidím, že má hlavu.
No, je po mně. Jsem mu bral 4 čárky. Tak to je peklo. Ale to už v pohodě vyzabijím. No, to je hezký. A kde se složí? Prostřed? Ne, na kraji. No, jsem mu trošku vyprášil kožich, ne, no, kolečka jsem mu vyprášil. Teď bude plavat. Teď dělá úplně něco novýho. Teď bude plavat. Pak hned vyskočí. Jde trošku zmasím. On se zmenšuje? Co budeš dělat? Lifre, budeš plavat? Ne. Teď plaveš. Dělej, potřebuji tě trošku zmasit, tak. Hezky jsem ho zmasil. Dělal zase něco novýho. A už je miniaturní. A už ho můžu mlátit na zemi. Ježíš, co zase vymýšlí. Cípni. Už, ať už je po tobě konečně. Nestihnu utíct, už je zase velký. A už je po něm, ne. Ježišmarja. Už viděl, že má poslední čárku, jak jsem mu dal jeden zásah a on měl furt tu čárku. Už jsem ho rozmontoval. Tak ten byl strašnej teda. A hlavně furt dělal něco novýho. Jež to byl úplně závěrečný boss, aha. Uf. Tak to byl pekelnej level. Nula životů, ale ne. To není dobrý. A kam pak teďka? Teďka jdu do Francie. Tak tady to bude snad lepší. No, tady to vypadá hnedka líp. Až no ten vosnatej drát dole, nebo co to je? Jsou asi kytky, tráva. To je zase taková splašená liána. Až natáhni se sem, tak. Do něčeho sekám, to jako sekám do toho, jo. A tady je nějaká, já tam nemůžu. Taká bedna. Jau! Co je? Ono mě to zmátlo. Ono mě to zblblo. Mě to otočilo ovládání. Chodím obráceně teďka. Čili když chci šikmo, musím obráceně šikmo. Už mě to přešlo, dobrý. A tohle to zabít nejde, to jenom takhle zastavit. Ne, zabít to nejde prostě. Počkat, a takhle? Jo. To projede. Se tady zblázním a musím obráceně. Tak. Dobře. Jo, ono to jde ničit. A to mě k ničemu. Nebo není. Já se to tam tak rychle rodí, že to stejně nestíhám projít. Ježiš. Počkej, musí mě to přejít. Pak to tady přeskáču. Tak. Co to je? Mě to sežralo dvakrát. Ta jinou chodbu bych chtěl na život. Život už jsem dlouho neviděl. To bude asi nějaký polobos tady, já jsem nějaký kašně. Červenala. No jo, vy jste nesmrtelný kosťové, to mi hned napadlo. To bude bolet. Co s tímhle mám dělat? To musím jenom proběhnout. Jasně nějaký oběšený kostroun. Au. Kdybych šel jenom dál, tak tam visí další. No. Co je tohle za nepřítele úplně zblázněný? To je úplně game over, ale ne. Zrovna takový hezký level to byl. Sice nějaký úplně splašený a nemám rád nesmrtelný nepřátelé, který zabiju a oni se zase zrodějí.
No a chtěl jsem se podívat dál. Já ještě zkusím jednu věc. Zkusím si dát tu lehkou obtížnost, jestli hned uvidím nějaký rozdíl. Nemusí zase tohohle. Jo, počkat, já si mu ještě tohohle. A zkusím, jestli opravdu neumí šikmo sekat, nahoru sekat a co má za speciálku, když dám dolů. Takže. On nemá žádnou speciálku. On nic nedělá, když dám dolů. Aha. A tady s tím taky nic nedělá, jenom do stran. To je celý. A taky dělá to, že když já jenom zmáčknu rychle, tak on máchne a hned to zmizí. A když držím, tak máchne a chvíli to tam nechá natažený. No a to je asi všechno. No a ve skoku šikmo, no, tak tenhle umí jedinou věc ve skoku šikmo sekat, jo. Oproti tomu tam ten uměl všechno. To byl lepší, bylo mnoho teda. No, teď to zase ani neseknu. Musím vyskočit. Já jsem zvyklý sekat šikmo, já tady budu blbnout teďka. Tak já předpokládám, že ty nepřátelé mi teďka budou brát míň životnosti. Případně budou mít i oni míň životnosti. Ale když mě trefí tenhle ten, mi se bere jaký dvě? Nebo teda nevím, kolik mi brali předtím, ale přijde mi, že určitě dvě. Minimálně dvě čárky. Co je tamhle ten obraz? Ten je nějaký podezřelý. Já musím podívat. No, co je to normální, jo. Aha, tudy se nemůže. Ježíš, já tam nevylezu. Já tam prostě nevylezu. Když takhle skočím dopředu a jsem tam rychlejš, tak. Tak teďka vím, že tady do toho musím dát aspoň tři rány. No, to bych se musel ještě trefit. Jedna, dva. Tak to nevím teda, v čem je to jednodušší. Možná, že na mě tolik nemíří. Zase jsem se nepodíval. 35 speciálek mi to asi dalo. Nebo ne 35, ale možná nějaký, protože jinak nevím, co by mi to dalo. Jinak mi to nic nedalo. Tak mi to muselo dát ty speciálky. 35 jsem jich asi do začátku neměl. Mají méně životnosti ty nepřátelé, možná. Nevím. I by mě zajímalo, když se vrátím, tak je tam zase zazděná ta zeď, jestli tam bude znova ten bonus. To je asi blbost, ale vyzkoušet se to musí. Když jsou tam všechny ty svícny a tak. A nepřátelé dokonce. Se tam podívám. No, a bonus tam není, bohužel. Já se ještě zajdu k bossovi. Protože ty jsou zajímavý. Moment. Něco mě napadlo. Když oni vyskakujou z té vody. Jo. Já myslel, že vždycky zajedou dolů tentokrát, ale ne taky. Oni zajedou hned dolů, když tam nemají podlahu. Asi mají teda menší životnost, že jsem do něj plácnul jednou do tohohle kostlivce. Ale když já mám vylevelovanou zbraň. Teďka mám ohnivou, ale to jsem předtím snad ani neměl. To je jako když mi hoří ten voštěp. Tak to bylo rychlý.
No, uvidíme. Že bych ještě... Já nevím. Bych dal jeden pokus, ale... Já mám nula. Jsem tu, hej. Kdybych dal jeden pokus, tak... Bych chtěl s tím druhým. Tady s tím se nedá nic dělat. S tím jenom mlátím dopředu a to je celý. No, ale když mě ještě tady zabije tenhle kostlivec, no. No, takže bych viděl nějakou výraznou změnu v tom, že je to lehčí. Možná, že ty nepřa... A to je blbost, nemají méně životnosti. I to oko jsem taky sekal na třikrát, jako normálně. Takže nevím teda, v čem ta obtížnost je jiná. Nepřipadá mi, že jich je tady míň, že by byly slabší a že by mi dávali míň zranění. Takže nevím. Hleda, že by to bylo třeba na bose. Že boss je nějaký lehčí, ale taky ptákovina asi. Takže nevím, no. Tohle nebylo dobrý si stoupnout takhle blízko. No, to říkám. Nemám, nestíhám to sestřelovat potom. A už mám zase nula, ale to je jenom proto, že hraju jak lama, protože jenom to zkouším. No. No nic, tak to by bylo celý. To by byla... Počkat, já se tady nechám zabít. Třeba mi to ještě ukáže, jak to mám hrát. No to mě zabí po třech. Přece není lehčí tohleto. Potvrdil jsem to vůbec. Kolik mě zabíjí tady to napichovátko? Po dvou. To je hodný. Na rozdíl od kostlivce. To je poslední život. Stage 1 až 7, jo. To je nějaký divný. To je ta sedmička. To není 7 levelů snad. Nebo je, že by tam bylo 7 levelů. Takže, to tady nechám, třeba to bude hrát. Určitě to bude hrát. Třeba to ukáže nějaký nový level, kde jsem ještě nebyl. No a celkově to vypadá pěkně. Vypadá to hratelně, a nejenom, že to vypadá hratelně, hraje se to dobře. Až na to ovládání té postavy, co se týká toho, když vyskočím, takže potom už se to ovládat nedá ve vzduchu nijak. Takže já jak vyskočím, tak už je to daný a můžu vyskočit jenom o jednu stejnou vzdálenost. Což zase není úplně špatná věc, protože pak, když někam chci skočit, tak přesně vím, aspoň, jak vždycky skočím. Protože když někde skáču různě vysoko podle toho, jak dlouho držím, nebo jak se rozeběhnu a tak, tak se mi to někdy nepovede, protože se prostě nestihnu rozeběhnout, nebo držím málo a podobně. Nebo některé hry to mají ještě, že nemají jenom dvě vejšky, kam skočím. Třeba když držím skákání. Že když skočím rychle, máčknu a pustím, takže skočím málo a když držím, tak skočím hodně. Ale některé hry to mají tak, že jak dlouho držím, tak vysoko skočím. Takže to můžu skákat do různých vejšek, to je úplně šílený. Ale záleží na té hře, jak je udělaná, no, jestli s tím počítá, nebo jak se to ovládá. No, takže tady mám jednu vejšku skoků i do dálky. Ale problém je, že já to nemůžu ovládat ve vzduchu, což mi párkrát teda vadilo. Protože vyskočím a teď zjistím, že už mi to nevyjde, že bych potřeboval ještě trošku přibrzdit třeba a už se nedá dělat nic. A druhá věc na tom ovládání mi vadilo to, že když si kleknu, tak když jsem zakleknutý, tak se v tom kleku nemůžu otočit na druhou stranu. Já jsem byl třeba u bose, utíkal jsem před ním, pak jsem si kleknul, protože on tam hází tu vostnatou kouli, zapíchne ji do země. A v tu chvíli se potřebuji otočit k němu a mlátit ho. No ale to nejde. Já si musím stoupnout, otočit se a pak ho mlátit teprve. Takže tohle mi vadilo na tom ovládání.
A potom jsem teda nepochopil ty dvě postavy. Mně přišlo, že ta druhá postava s tím oštěpem, nebo co to je, takže asi tak 10x jednodušší s ní hrát, než s tou první, než s tou klasickou, protože to normální může mlátit jenom před sebe a ve výskoku šikmo, což se dělá dost blbě. Hlavně u bose, teda, který tam chodí a právě díky tomu skákání, což jsem přesně měl problém u toho bose, že já, on si tam chodí a já potřebuji skočit a šikmo do něj praštit, nebo chci. No a když to vyměřím nějak blbě, nebo on udělá krok ke mně a já zrovna už skáču, tak už nezabrzdím a skočím do něj a zraním se. No a tady ta postava prostě jediný, na co jsem teda aspoň přišel, takže mlátí ve vzduchu šikmo. To je jediný navíc, co ona dělá. Tady ještě to motání dělal. To se mi jednou povedlo. Já jsem myslel, že se mi to zdálo, nebo že to byla nějaká obrana. Ještě nějaký motání tam bylo, no, to jsem ani nepoužil. Takže to by bylo ještě jednodušší, když mě někdo obklíčí, tak tam takhle zamotat párkrát. No a tenhle druhý dělá prostě všechno možný a normálně, když jdu, tak můžu konečně píchnout nad sebe. Když je něco nad mojí hlavou, tak je to paráda. Nebo když stojím na místě a nemusím skákat a šikmo zaútočím. Takže to bylo o mnoho lepší a jednodušší díky tomu. Takže nevím teda. Tam jsem viděl teda rozdíl v té hratelnosti a v tom, že je to jednodušší, na rozdíl od toho, když jsem si vybral lehkou obtížnost, tak tam jsem rozdíl teda neviděl. No a co se mi na tom líbilo ještě? Tak to jsou jednak ty levely oproti tomu té hře, co jsem hrál předtím. To byl snad první díl možná podle toho, jak to vypadalo. Tak tam bylo hrozně otravný, že jsem opakoval vždycky celý levely. Během toho levelu mě to zmasilo a na konci mě dorazil boss. A pak jsem to zase opakoval celý. Tak tady vždycky opakuju jenom nějaký ten konec, anebo jsem přímo na tom konci už, což je super. Nejsou to dlouhý kousky toho levelu. Ten celý jeden level je docela dlouhý, ale je rozkouskovaný na menší části. Což je fajn. Aha. Jo, a ještě tady to houpání tady má, no, to jsem ale ani nevyužil snad, jenom jednou. Takže to té hratelnosti taky docela přidává, že ty levely nejsou kdo ví jak dlouhý. Nebo ty úseky jednotlivý. A ty bossové jsou super. Kromě toho s těma... Ten s těma vozubenýma kolečkama byl takový docela splašený, ale nakonec se to taky dalo. A i když dělal pořád něco novýho. Ale nejhorší byl asi ten na té věži, ten ohnivej červený. Protože ten, tam nebylo ani místo, ještě to se mnou pořád točilo, takže jsem se tam nemohl pořádně napozicovat, jak jsem chtěl. A strašně rychle útočil, tam rozprsknul vždycky ty tři koule, já jsem se nestihl vyhnout. Ale aspoň jsem ho mohl rychle dorazit, takže sice mě zraňoval, ale já jsem ho zraňoval víc, takže umřel dřív než já. Pokud mě neschodil dolů, no, tak to je rovnou po mně. Ale jinak jsou ty bossové super a nejvíce mi tam líbí a i u normálních nepřátel některých, že do něj sekám a oni z něj odpadávají kusy, jako z toho kostlivce. On tam přijde se štítem a s mečem, začne na mě machrovat. To se mi líbilo, jak on natáh, že sekne do mě a já jsem mu sek do toho meče a vyrazil jsem mu ho z ruky, takže on tam máchnul jenom pazourou nakonec. Ale teď jsem nebyl. A potom mu ještě vyrazím ten štít z ruky. Tak potom už ještě veme hlavu, hodí po mně hlavu. Pak veme ruku, hodí po mně ruku. A pak teprve má nekonečno dalších kostí. To je super, že je takhle promakaný. V obyčejný nepřítel. No a ty bossové podobně. Tam přijde nějaký boss, který ho musím nejdřív sesekat, aby byl malej, pak ho mlátit do voka. A nebo tam přijde s nějakýma zbraněma a věcma a já mu to všechno sesekám, že už pak skoro nic nemá. Takže to bylo super. Tyhle všechny ostatní bossové se mi líbily. A byly zábavný. A nebyly tak strašně těžký. Jako občas v nějakých hrách bývají, no, kde je to konečná. A hlavně, když jsem to hrál po druhý, tak ale taky to bylo tou druhou postavou, že jsem si ji vybral. Tak už mi to šlo mnohem líp a bylo to mnohem lehčí. Ale některý ty levely, teda tam mi ta postava ani nepomůže, jako byl třeba ten vzdušnej, jak jsem tam skákal přes ty plošinky ve vzduchu a tam na mě nalítávali takový obří nepřátelé, kterým se strašně blbě vyhejbalo a strašně blbě se trefovali. A když do mě zobli nějak nešikovně, tak mě schodili dolů a mohl jsem to jet celý znova. Ale zase nebylo to tak úplně strašně dlouhý.
takže se to dalo. Takže za mě parádní hra. A nejvíc, co se mi na tom líbilo, byly asi ty bossové. Kromě toho červeného teda. A ten kolečkář byl takový jako normální, nic moc. Ale dobře se trefoval. A hlavně taky, když občas nebylo teda poznat, jestli toho bose trefuju. Ale pak, když jsem zjistil, že opravdu ta hra ukazuje to, když ho trefím tam, kam mám, že to zabliká, tak pak už to bylo v pohodě. Jo. Pak už se stačí dávat jenom pozor, kam ho mám trefit, kde to zabliká, vidím, že tam ho mám trefovat a už je všechno jasný. A ne jako nějaký her, kde sekám do celého bose, nikde se nic neděje a asi ho to zabijí. Tak to tady nehrozilo. Takže ty bossové byly podle mě asi to nejzábavnější. Ten jeden level se mi nějak nezdal, tam jsem myslel, že jsem se vrátil do té předchozí hry s těma kolečkama ozubenýma všude. To je grafika o level dolů. A ještě to vypadalo úplně stejně jako ta grafika z tamtý hry. Možná to bylo, já nevím. Já nevím, v jakém čase se to odehrává, tahleta hra a tamta, třeba to se to nějak prolíná, takže je to třeba úplně to samé místo. Jo. To je taky možný. Tak proto to tak třeba vypadalo. A ještě jsem chtěl něco říct o něčem. A teď nevím, co to bylo. Něco to tam ještě ukazovalo, ta hra. No, jsou tady dvě postavy na výběr, mají různý zbraně, lepší je ta druhá. Level tenhle ten s těma kolečkama byl divnej. Ty power-upy fungují stejně. Je divný teda, že životnost, když si chci vzít, tak ji musím najít v nějaký tajný chodbě. Že tam není nikde normálně. A musím ji někde nějak hledat. A ještě trošku divný je to, že ona strašně rychle zmizí. Což mi teda nezmizela, ale já jsem ji vysekal. A ono se do toho výklenku, který tam vysekám, leze strašně blbě. Jsem se tam nemohl trefit a už to začalo blikat, že to zmizí. Což si myslím, že u takovejhlech her zase není úplně nutný, aby to tak strašně rychle mizelo, nebo vůbec, aby to mizelo. To tam může klidně furt bejt. Přece ta konzole utáhne. A tak je trošku divný to, že se tam dá čítovat tím způsobem, že když já vlezu do dalšího obrazu, tak se můžu vrátit zase do toho tam, kde jsem byl. A tam už jsou zase všechny power-upy zpátky, je můžu je znova vymlátit, pozbírat všechno. A jít zase dopředu, dozadu a zase všechno pozbírat a zase dopředu, dozadu a takhle si nabrat spoustu speciálek. Na druhou stranu si myslím zase, že to není vlastně žádný problém, jenomže je to divný. Protože ten, kdo to umí, tu hru, tak tohle dělat nebude, protože to vůbec nepotřebuje. A ten, kdo to neumí, tak když to udělá, tak stejně o pár kroků dál umře a zase bude mít nula. Takže vlastně to ničemu nevadí, jenom to vypadá divně. No takže to je asi všechno. Castlevania Bloodlines. Super. Superová hra. Super hratelná. Ale když bych to hrál teda, tak bych to hrál určitě za tu druhou postavu. Jinak tahle ta mi přijde jak bez ruka právě. Že jsem tady pod svícnem, potřebuju ho sejmout nahoru a ono nejde to. Nebo nepřítele nade mnou v dalším patře potřebuju seknout a nejde. Když to tamta normálně zamíří nahoru a sekne, nebo píchne tím tou halapartnou, nebo co to má. Takže jo, za mě super hra. Doporučuju všem. A pokud chcete taky hru na přání, abych zahrál, tak se stačí podívat tady na ten odkaz. Tam zjistíte, jak mě můžete podpořit a za to si vybrat hru na přání. Plus ještě další věci. Takže zase příště.